Tak, hezký den, hezký večer, já vás zdravím, vážím si vaší účasti na webináři o nenásilce a děkuji za nabídku spolupráce. A já se vám představím, mé jméno je Nela Mátlová, jsem původem sociální pracovník a sociální pedagog, vyhořelý poměrně brzy po asi 8 letech v praxe a v dnešní době po asi 10 letech od vyhoření dělám lektorku, školím hodně sociální pracovníky, školím v různých tématech, které se týkají práce s emocemi, práce se stresem, nějakého well-being a taky právě nenásilky. Nenásilná komunikace je jedno z mých jako velkých témat, mám to moc ráda, školím to různě po školách, i děti, žáky a přijde mi, že to je skvělý téma rozhodně pro pedagogy, takže jsem moc ráda, že jste tady. Vedle lektorování taky koučuju, takže kdybyste se chtěli podívat, tak tady máte stránky na mě. Cokoliv by vás zajímalo nebo vám nebylo jasné z dneška, tak se klidně nebojte se ozvat, já budu moc ráda. Já myslím, že o mě to stačí, ať vás nezdržuju sebou a poprosím vás, případné dotazy směřujte do komentářů, do chatu. Já si hodinku a čtvrt budu povídat o nenásilce. Poprosím vás, připravte si, dostali jste mailem tabulky, kde jsou emoce potřeby, tak je super, když si je připravíte, bude se vám mnohem líp pracovat, abyste si z toho školení odnesli co nejvíc věcí, tak je skvělý nejenom poslouchat, ale taky o tom přemýšlet a nějak si to propojovat s tou vaší praxí, takže tohle vám rozhodně pomůže. Ten webinář je dělaný na dvě části, jedna je dneska, to je první díl, a pak následuje, myslím, za 14 dní. Ano. Jo, je druhý. Bude skvělý, když budete na obou, protože narvat nenásilku do jedné hodiny je vlastně nemožný. A ty normálně školí vám 8 hodin a 16, aby to ten základ vůbec byl. Jo, takže dneska je takový obecnější úvod, ale nejenom obecný, už tady dostanete takovou praktickou techniku a abyste pochopili tu formu nenásilné komunikace, tak ta bude víc příště. Jo, tam bude ta formální část, dneska bude taková ta hlubší, ty pevný kořeny dneska postavíme nenásilce a příště navážem tou formou, takže budu ráda, když si i vrátíte, aby to provázalo. Tak dostanu se trochu k tomu, co vás čeká dneska, co vás čeká příště. Jo, takže dneska to bude hodně o tom, co je vlastně nenásilka, k čemu slouží, jak ji můžete využít, jak ve svém osobním životě, tak ve své praxi pedagogické. Budeme se bavit o emocích, potřebách jako základu toho, co slouží nenásilné komunikaci, o empatii a agresi a hodnocení a sebehodnocení jako součásti komunikace.